Uprostřed Čech v zoologické zahradě v Praze vznikla nevšední myšlenka. Na jednom místě vybudovat co nejvěrnější domov pro nejvzácnější papoušky ze 4 kontinentů světa. Je skutečně možné, aby něco takového bez kompromisů, navíc v srdci Evropy, doopravdy vzniklo? Rákosův pavilon je pojatý tak, aby co nejvěrněji představil několik biotopů, ve kterých žijí ti nejvzácnější papoušci. Tam je strašně důležitý ten koncept toho celého pavilonu. Ten koncept přináší různá prostředí, různé velikosti, různé světlo, různé dojmy. Zde právě ta dokonalá souvislost mezi pravdivým rostlinstvem a pravdivým ptactvem dává dohromady neuvěřitelný obraz o tom, jak naše planeta funguje. Papoušci byli chováni Zoo Praha vlastně od samého počátku jeho založení, takže jsme přišli s tou odvážnou myšlenkou, že představíme biotopy anebo papoušky v prostředí těch biotopů tak, jak skutečně žijí, a nejenom vlastně s různými dalšími druhy ptáků, ale i s rostlinami, někde dokonce s horninami, takže se vytvořilo vlastně 8 biotopů z různých koutů světa, kteří můžou nyní návštěvníci vidět v novém Rákosově pavilonu. Papoušci se v místech jeho vzniku chovali už od samotného založení zoo v roce 1931. Samotný zakladatel zoo, pan profesor Jiří Janda, byl totiž milovníkem ptáků. Voliéry, které pro ně vybudoval, ale postupem let přestaly sloužit. Objevila se vize vybudovat nový unikátní domov pro papoušky. A v tu chvíli se stalo něco, co nikdo nečekal. Tehdy se mi ozval pan Rákos s tím, že by byl rád, kdybych ho navštívil a že by chtěl odkázat část svého majetku zoologické zahradě. On byl tehdy už vážně nemocný, já jsem ho navštívil a on mi vyprávěl o tom, jak byl chovatelem exotického ptactva, dokonce předsedal klubu těch chovatelů. Zkrátka byl to nadšený chovatel. A když jsme pak přešli k tomu, jak bychom ty jeho prostředky, které nám časem odkáže, mohli použít, tak já jsem řekl, víte, teď jsme zrovna uvažovali o pavilonu pro papoušky, který by byl tady v těch místech. A on říkal, no to je skvělý, tak víte co, já vám hned pošlu peníze, ať s tím můžete začít. A opravdu za pár týdnů nám od něj přišlo 10 milionů korun jako příspěvek na rozvoj tohoto projektu. Jeho velkorysost tím neskončila. Umocnili celkový odkaz, který pan Rákos zoo zanechal. Sešlo se přání, peníze a nadšení. Přišel čas předat vizi architektovi Pavlovi Ullmanovi, který projektu začal dávat konkrétní podobu. Když jsme navrhovali pavilon, tak součástí toho návrhu byly samozřejmě venkovní voliéry, vnitřní skleník, který má právě tuhletu charakteristiku toho vnoření do prostředí, a ty kukátkové voliéry pro menší ptáky. Soudobý způsob expozice zvířat v zoogeografickém slova smyslu je vlastně takzvaná vnořovací expozice. To znamená, že návštěvníci už nenahlížejí běžně ze široké cesty do výběhu zvířat, ale stávají se součástí toho prostředí, ve kterém ty zvířata žijou. My jsme chtěli, aby ty papoušci teda byli v bezpečí, ale aby se dostali na slunce, na déšť, to, co je pro ně to nejpřirozenější. Takže tady vlastně jakoby gro toho pavilonu jsou posuvná střešní okna, která se teda dokáží shrnout a jde tam teda vlastně přirozené slunce do těch expozic. Déšť může samozřejmě jít přirozeně, ale máme to kropení vlastně udělané i automaticky. Je tady dvorní zahradnická firma, která tady dělá, která to realizovala, tak teda rozebrali ty stříčky, dali tam gumičky, tak aby teda to přitahovalo ty písty nahoru a aby potom teda ten tlak vody to teda vytlačil ven a začalo to stříkat, protože kdyby nám ty stříčky koukaly vlastně spod té sítě, tak je velmi pravděpodobné, že to bude ty papoušky zajímat a že to hned budou štípat a že to hned zničejí. Takže jsme museli ještě vymyslet, jak
jak na jejich všetečné zobáky. Z technologie je tam důležitá ta otázka větrání, vytápění a ovládání. Větrání funguje na dvojím systému, jednak je tam přirozený větrání, pak je tam navržena vzduchotechnika pro nějaký extrémní případy a zároveň jsou tady obrovský okna, které je možné odsunout v tomhletom směru. Takže ti ptáci se vlastně nalezají potom venku, mají jakoby venkovní expozici a jde jim tam sluneční svit, což je strašně důležitý pro zvířata, aby získávali UV záření a samozřejmě i pro ty rostliny to bude kvalitní. Ty rostliny právě jako těžko snášejí to, jestli je rozdíl pro tu rostlinu, jestli je tady 22 stupňů nebo 18 stupňů. Tomu papouškovi je to v zásadě jedno, ale té rostlině ne, samozřejmě. Takže to je velký rozdíl. Takže my vlastně jakoby to klima uspůsobujeme víc těm rostlinám, než těm ptákům, který tady budou. Pavilon je totiž unikátní nejen pro své jedinečné obyvatele, ale i pro všechno zelené v něm. Výzvu, jak přenést do pavilonu les Nové Guineji, brazilskou polopoušť nebo amazonský prales, přijal Eduard Chvosta. Tady opravdu vidíme tu pravdivost toho našeho lidského tvoření, že jsme úplně jako v pralese v Papui Nové Guineji. Opravdu se cítím, jak kdyby jsme se prodírali skutečným pralesem. Ještě by to chtělo mačetu a... Jak vidíte, tak ta pokročilost té expanze, té sukcese je taková, že už teď zahraničí musí každý týden vyvážet valník zeleně z té expozice, jinak by nebyla za chvilku vůbec průchodná a naprosto nepřehledná. Asi největší výzvou a největším úkolem, o který jsme se snažili, je vytvořit co nejpřesnější ekotyp, biotop těch zvířat, které zde budou žít. Neznamená to jenom vybrat správné rostliny, ale znamená to komplex mnoha různých okolností. A to třeba i geologických. Zahradníci si tak museli poradit s útvary z čediče či vápence, ale třeba i s obrovským mnoho tun vážícím kmenem, který do expozice ještě během její stavby umístil jeřáb. Asi jednou z největších výzev pro zase tu dokonalou tvář je obsadit všechny růstové formy těch rostlin, aby ta pravděpodobnost bylo. Takže nejenom to stromové patro, to bylinné patro, to keřové patro, ale i epifyty. Epifyty jsou rostliny, které rostou v pralesích nebo v těch vlhčích částech zeměkoule na stromech, neparazitují, jenom jsou na nich uchyceny, potřebují vysokou vzdušnou vlhkost, neustálou péči. A jak vidíte, tak třeba kapradina, parožnatka je tady pěstovaná úplně přímo na kmeni, což dá velkou práci a vidím to jako velký úspěch. Jsme chtěli představit i rostliny, které jsou úplně běžný, obyčejný pokojovky, který má doma v podstatě každá rodina, ale když jsou vlastně, jak dokážou být i takový ty obyčejný košťata, který máme v obejváku, jako v tom prostředí přirozeně působící a jak jsou pěkný. Takže Ficus beniamina tady, obyčejný, tady nám krásně rostou ty vzdušné kořeny a prostě se chová přirozeně, jak už se pěkně rozrostl na to, že to je vlastně tady zasazený rok a půl, tak už nabývá na síle a potom vlastně vytváří takový ten dojem toho pralesa, zejména těma vzdušnýma kořenama. Ta idea je teda taková, že nám vlastně neustále z té vody tady poroste ta zeleň, ta bujná zeleň, že návštěvník bude koukat neustále vlastně přes tu zeleň, teda klasickou, pantanalskou, mokřadní na ty ptáky. Návštěvník je v temnotě a ta expozice je sama nasvětlená slunečním svitem nebo uměle, ale ten návštěvník vlastně má plný zážitek toho dojmu, toho prostředí. A tady bude papoušek, hyacintový, budou tady ještě amazoniané, budou tady další druhy ptáků, ostnáci jihoameričtí, slunatec nádherný, tynami, vlhovci. Takže to bude poměrně pestré, ale musí to zůstat stále zelené, protože to je ten zelený pantanal. Většinová část té expozice je opravdu podmáčená, je v bažině, opravdu tam zahradník ani chovatel nemůže stoupit, protože by se tam probořil půl metru hluboko do bažiny, do rašeliny. Tak, jako se starají zahradníci o rostliny, pečují o své chovance i Antonín Weidl s manželkou Helenou. Pravidelně kontrolují zdraví papoušků. Nicméně před cestou do jejich nového domova se chtějí přesvědčit, že je všechno, jak má být.
Vidíme, že je tam vlastně v pořádku silueta toho srdíčka. Zde vidíme čip, tady označení pravé strany, tady třeba pro zajímavost je rostoucí ledka, která na tom rentgenu je taky zachycená, protože ty digitální rentgeny zachycují opravdu drobné detaily. Tenhle snímek, tomu se říká ventrodorzální, nám říká vlastně z téhle pozice, že je všechno v pořádku, žádná plíseň, žádná stará fraktura, kosti jsou rovné, žádné cizí těleso, tak jsme spokojení. Takhle vypadaly všechny ty snímky. Po sérii úspěšných testů a vyšetření se ptáci můžou přestěhovat. Musí si zvyknout na nové prostředí, seznámit se s novými spolubydlícími. Mezi prvními vyráží do nového pavilonu pomyslný diamant mezi papoušky. V téhle expozici jediné prosklené budou, ještě tu nejsou, arové lírovi. Ti pro mě jsou naprosto neodmyslitelně spojeni s tímhle pavilonem, protože trošku byli také u úvah o jeho vzniku. Ara Lírův byl popsán podle malby v knížce Edwarda Leara, který ovšem možná víc než malíř, alespoň u nás proslul jako literát a jako autor těch slavných limeriků. Mně se strašně líbí, jeden umím, i když trochu modifikovaně, byl dědeček z Hongkongu, ten pořád mlátil do gongu a tak dále. Takže Ara Lírův skutečně si zaslouží tohle jméno spojené s Edwardem Learem. Ale faktem je, že po jednu dobu se dokonce uvažovalo o tom, že už je v přírodě vyhubený. Jinými slovy je nesmírně vzácný, dnes už tedy se zdá, že ten Rubikon překročil, že to nejhorší už má za sebou, ale i tak ho můžete vidět jenom v pár chovných zařízeních. Výskyt takto mimořádného papouška v zoo je výsledkem neúspěšného pokusu o jeho ilegální dovoz do České republiky. Poté, co byl na letišti v Praze zabaven, putoval do zoo. A přítomnost tak vzácného papouška byla jedním z rozhodujících důvodů, proč pavilon postavit. Ara Lírův tak společně s dalšími vzácnými druhy ptáků přetváří Rákosův pavilon na pokladnici ptactva, která nemá ve světě obdoby. Nabízí se otázka, kde se takto jedineční ptáci v zoo Praha vzali. Některé si chovatelé odchovali sami, ostatně i pavilon skrývá ve svých kmenech či propojovacích chodbách budky a útočiště pro ptáky, které nabízejí skvělé podmínky pro hnízdění. Jsou tu ale i ptáci, kteří přicestovali ze zahraničních zoologických zahrad. A někteří přiletěli úplně jinak. V roce 2005 byl pašerákovi zabaveno 18 vajec na letišti v Ruzini. Věděli jsme, že přiletěl z Brazílie. Česká inspekce vlastně životního prostředí přivezla ty vejce sem do Líhně. My jsme museli vytvořit karanténní líheň bezprostředně a líhli jsme vejce, o kterých jsme nevěděli nic jiného, než že přiletěli z Brazílie. Když jsem si udělal analýzu vlastně podle rozměrů vajec a hmotnosti, kolik to může být druhů, tak mi vyšlo asi 40 druhů brazilských, který by to mohly být. Takže samozřejmě ta umělá inkubace byla poměrně obtížná. Potom, když se to vylíhlo, tak už nám bylo jasné, že už se jedná o papoušky nějaké, ale nebyli jsme si ještě jistí. A pak, když se to až začalo vybarovat, tak jsme mohli bezpečně určit, že se jedná o Amazoniany modrobradé brazilského podruhu a z těch 18 vajec tenkrát vlastně zadržených se 14 mláďat vylíhlo a po 11 letech se teprve začaly rozmnožovat a dneska už vlastně máme odchovy teda od těch zabavených papoušků. Takže návštěvníci uvidí vlastně přímo ty papoušky, které se vylíhly z těch vajec. Když přijdete do zoologické zahrady, zeptala byste se návštěvníků, jestli tam mohou najít nějaká umělecká díla? Možná by je to ani nenapadlo. Možná, že řeknou, viděli jsme nádherné živočichy, viděli jsme nádherné papoušky, viděli jsme nádherné ptáky, ale když se jich zeptáte na pavilon, tak vlastně řeknou, možná jsme si ho vlastně ani nevšimli, což je vlastně samozřejmě ta největší výhoda, ten nejlepší výsledek toho návrhu, že všechny ty věci působí naprosto samozřejmě. To je nejenom ta fauna, papoušci a další ptáci, ale je to i rostlinstvo, často opravdu unikátní a vztažené k té oblasti. Jsou to i geologické útvary, ať už skutečné nebo napodobené. Je to výmalba. Zkrátka jde o to, aby to co nejlépe skutečně odpovídalo realitě. A jak se zdá, tak se to podařilo, protože kolega Weidl poslal fotografie některých těch expozic do různých částí světa a ti místní odborníci řekli, no jasně, vždyť to je tam a tam. A opravdu to odpovídalo té předloze, takže
Věřím, že se to povedlo a že návštěvníci budou nadšení. My si myslíme, že jsme teda jako na ně vyzráli, na ty všetečné zobáky, že jsme to vymysleli a samozřejmě ty papoušci teprve prověří, co všechno jsme opomenuli a co všechno jsme nedotáhli, nedoladili, jak by mělo být, takže to samozřejmě bude ještě takový jako souboj, kdo co vymyslí lepšího.